Takže zdar jdi tady pumpiš a dnes si tu něco řekneme k Bibi. Bibi by měla dostat jovovou linku i ve 23. sezóně ordinace. Zůstává na záchrance Ota, Sandra, Petra a Zita budou slavit její narozeniny. Uvidíme, jestli Bibi bude šéfovou, nebo to zase převezme Zita. Jsem zvědavý, o čem ta dělová linka bude, ale nejspíš to nebude drama, když dramatickou dělovou linkou má být dělová linka Zachových a Mázlových. Tak snad to bude něco pozitivního. Jsem zvědav, jestli Aleš v dělové lince nakonec zůstane. Ještě bych chtěl strašně moc poděkovat všem jim členům za jejich podporu. Moc si toho vážím. Takže zatím zdar u dalšího videa.